Ještě jednou ahoj. Tak já bych jenom začal tím, Honza vlastně říkal úplně při tom úvodním slovu, že ho zajímá, co se rozvíjí, protože stejný se ta používá. Já jsem to pojal spíš než jako ponoření do té problematiky, nějaké porovnávání s ostatníma nástrojema, které dělají podobnou věc, nebo nějaký advanced věci, spíš naopak jako ukázka toho, jak se to dá dělat, a spíš teda je to ucílený na lidi, kteří ten nástroj třeba neznají a chtěli by se o něm dozvědět, jak je to vlastně jednoduchý s pomocí ho deployovat. A pak si můžou zjistit víc, až zjistí, jak vlastně je to super, se posunout zase v deploy někam dál. Na začátek něco o mně. Já jsem už asi přes 6 let v AppLoudu, postupně jsem se tam vypracoval až na pozici CTO. Jako každá firma hledáme vývojáře, jak seniorní, tak klidně juniorní. Nebojte se mě kontaktovat nějakým channelem na Slacku, na Twitteru, mailem. Rád se s váma pobavím o tom, jak bychom si mohli navzájem pomoct. Tak teď už k tomu samotnému deploymentu. Nechci tady úplně zabíhat do nějakých definic, každý si to definuje nějak jinak. Na internetu je to spousta různých definic, co to znamená continuous deployment, jak se to liší od delivery. Pro mě jsou tam klíčové dvě věci. Pokud chci deploymentu říkat continuous, tak by za mě měl být automatizovaný a bezvýpadkový. Ty přínosy tam jsou jasný. Kdykoliv mě napadne, můžu nasazovat. Předtím to mám samozřejmě otestovaný v CI, to znamená klidně v pátek večer nebo dokonce i v sobotu. Není problém něco pušnout a nechat to automaticky nasadit na produkci. Pokud ten deployment je automatizovaný, tak zároveň mi to řeší nějaké chyby, které bych se mohl třeba dopustit, když bych to deployoval ručně. Jo, zapomenu někde aktualizovat jeden software z databázy, něco takového okamžitě prostě na webu 5 kilo, tak tady toho by mě to mělo uchránit. A samozřejmě úspora času, nemusím otevírat SSAčko, FTP, cokoliv, jenom prostě pušnu nebo kliknu a dělá se to samo. Jak to v AppLoudu řešíme? S tou automatizací nám pomáhá GitLab CI. Obecně máme vlastně nepoužíváme asi nejoblíbenější GitHub, místo toho jsme šáhli po GitLabu, který od začátku jede to DevOps a má to hodně, hodně zaintegrovaný. To GitLab CI funguje asi podobně jako GitHub Workflows, to znamená, je tam nějaký soubor, je tam jeden YAML soubor, který mi definuje tu CI pipeline, kde jsou nějaký stage a joby. Víc si ukážeme pak v ukázce. Vlastně v tom souboru si definuju příkazy, které se mají spouštět kdy a jak je to na sebe navázané. Kromě toho jsou tam nějaké proměnné, které si můžu nastavit jak v souboru, jak v tom souboru YAML, kterým to definuju, tak si to můžu naklikat v prostředí GitLabu, což je pak výhoda třeba, že tam můžu dát nějaký hesla, no, tokeny, privátní klíče a podobně, a není to vidět v Gitu. Taky tam využijeme v ukázce funkci artefaktu, což je nějaký název, protože já si označím adresář nebo soubory, který vlastně ten job jakoby vyprodukuje a potom je dostupný v dalších jobech, které na něj navazují, nebo si ho můžu i určitě normálně stáhnout zase na prostředí GitLabu. Důležitý je, aby pokud chceme deployovat automaticky, tak aby to bylo bezvýpadkový, protože nejsme tam už úplně pod kontrolou toho, kdy co se spouští a tak. Tak jak toho dosáhnout? Běžně se to dělá tak, že máme třeba víc serverů za load balancerem. Pak ten deploy samozřejmě probíhá, takže já na tom load balanceru, ať už ručně nebo automaticky nastavím, tady na ten server mi teď jakoby nesměrují lidi, co chodí na web. Já tam teď budu deployovat, bude to tam chvíli rozbitý, potom co to deploynu, zase přepnu ten load balancer, naopak teď mi to sem už směruje a vypnu zase ten druhý, tam deployu. Je to taky možnost, nemusí to být ani víc fyzických serverů, může to být víc virtual hostů v Nginxu, v Apache, nebo k tomu využiju třeba kontejnerizaci, ať už Kubernetes nebo nějaký lehčí řešení v podobě Docker Swarmu, Docker Compose a podobně. To jsou řešení, které jsou jako 100% bezvýpadkové, když se dobře nastaví. Pak je tady jedno řešení, které právě využívá ten nástroj deployer, o kterém budu mluvit, a to je věc, který říkám Simlink-based deployment. Nechci úplně slovíčkařit, ale není to úplně 100%
stoprocentně bezvýpadkový. Přehazování toho, kam směřuje Semling, není podle mě atomická operace, takže nějaká mikrosekunda, milisekunda asi se tam najde, když by se někdo jako trefil, tak tam třeba jako by ten web dostupný nebude. Ale na naprostou většinu webů je to jako good enough řešení. Ten Semling-based deployment funguje tak, že vlastně mám adresářovou strukturu, kde mám nějaký adresář projektu. Tam si udělám podadresář s releasama, kde postupně vždycky si vytvořím adresář nějak očíslovaný, nebo pojďme třeba datem, to je celkem jedno, kam si teda naklonuju vždycky z Gitu tenkola toho projektu, pouštím tam nějaký příkazy, composer install, migrace, ta báze podobně. A když jsem s tím spokojený a mám to připravený, takže už je to ready na vypuštění, tak vezmu Simlink, který je plněný třeba Karen, a řeknu mu, teď mi ukazují na ten poslední adresář, kam jsem deploynul. Dobrý je zmínit ještě, že většinou tady v tom případě bývá vedle adresář shared, kde chci mít věci, které se mají ukládat, nebo které se nemají mazat mezi deployema. Typicky log soubory, když deploynu novou verzi, tak se chci mít pořád možnost vrátit k tomu, co mi zalogovala nějaká starší. Pokud třeba deployu pětkrát denně, tak večer se může stát, že se mě někdo zeptá, co se tam stalo ráno, a já to potřebuji někde najít. A nemusí to být jenom log soubory, může to být i například věci, které se nahrávají buď z CMSku, nebo přímo lidi z webu, můžou někam nahrávat nějaké fotky podobně. Jo, opět asi když budu provozovat třeba Instagram, tak asi nechci, aby lidi tam nahrávali své fotky a já deployuji novou verzi a najednou jim ty fotky zmizely. Takže naopak share ty adresář, kam se semlinkuje zase z těch jednotlivých release adresářů ty konkrétní věci, kterými mají zůstávat. Tak, to bylo obecně k deploy, teďka k nástroji deploye. Já to tady, když tak máte odkazy, tady tu prezentaci ještě tak nechám pak zveřejněnou, tady jsou odkazy na ten nástroj. Já to v rychlosti prolítnu, pak vám víc ukážu v té ukázce prakticky. Základy toho deployeru vlastně funguje to tak, že mám jeden PHP soubor, v rootu projektu mám soubor deploy PHP, kde si vlastně definuju, jak ten můj projekt se má deployovat. Je to super, že to nastavitelný, můžete tam nastavit libovolný framework, libovolnou strukturu adresářovou, dokonce tím deployujeme i projekty, kde vůbec PHP není, které jsou jenom jako statický. Je to jako super, super nastavitelný. Co se týče nějak instalace toho nástroje nebo pak spouštění těch příkazů, je to jeden file soubor, který se dá stáhnout klidně přes curl nebo takhle, nebo se dá instalovat i přes Composer. Vlastně používáme i v kase to bude vědět obě dvě varianty. Přes Composer si nainstalujeme nějak pro vývoj ten balíček tak, aby nám napovídal třeba PHP nebo nějaké IDE. A produkčně pak používáme ten jeden file, který se stáhne. Při tom deploy se pak dají nastavit verbose level, což je super na debug. Standardně mi ten nástroj píše vlastně jenom ty jednotlivý kroky toho deploye docela high level. Dokud se něco nepokazí, tak mi to úplně v pohodě stačí. Když se něco pokazí, tak samozřejmě píše nějaký tu chybu a ten command, který tu chybu způsobil, abych věděl. Ale někdy to nestačí pro debug a chtěl bych vědět víc. Takže ten třetí verbose level, ten mi tam dává fakt úplně všechno, jmenovitě prostě, co se pouští za příkazy, jejich input, output, všechno. Ten nástroj obsahuje už nějaké předefinované tásky, je jich docela dost. Všechny tásky jdou jednak konfigurovat přes nějaký value hodnoty, anebo i přepsat jeho chování v tom PHPku, to. A zároveň obsahuje už spousta předefinovaných takzvaných receptů, kde má například recepty pro Symfony, Laravel, WordPress a spoustu dalších frameworků nebo CMSek u základu. Vzhledem k tomu, že tady v těch frameworkcích úplně nepracuju, tak nevím, jak moc je to ready, že většina projektů se rovnou spustí nebo ne, anebo si to musím trochu upravovat. Ale jak jsem říkal před chvílí, jde to upravit, že třeba. Tak ta konfigurace toho nástroje v tom souboru deploy PHP vypadá nějak takhle. Takhle si tam můžu nadefinovat hosty, kam vlastně deployuju. Můžu ten stage tam dát klidně víc, pokud mám třeba dev a nějaký staging třeba na jednom serveru nebo takhle,
vlastně tady nastavuju hostname, kam se ten deployer připojuje a user, na který se připojuje. Zapomněl jsem zmínit teda, že to připojování ten server probíhá přes SSH za pomocí SSH klíčů. Ta konfigurace těch předefinovaných anebo vlastně kroků vypadá tak, že se volej funkce set, která nastaví hodnotu parametru. Pokud tu hodnotu potřebuji pak někde získat, tak to zavolám funkci get, která mi to jednoduše vrátí. Tu flow vlastně, jak ten deploy probíhá, definuju, takže si pojmenuju ten task třeba deploy, může to být samozřejmě jakkoliv jinak. A tam dopole předám vlastně seznam dalších tasků, které se mají postupně spouštět. Ty tasky se pak dají definovat, pokud je to jednoduchý příkaz, jeden shellovej, tak stylem, že zavolám tu funkci task s názvem tasku a s tím příkazem, kterou má spustit. V případě, že toho dělám víc, tak za názvem tasku pak následuje callback funkce, kde většinou je pak víc řádků a ukážeme si, jak se to dá, co se tam dá všechno nastavit. V command line pak, pokud tady to mám už nadefinované, tak vlastně základní příkaz vypadá tak, že spustím dep, což je ta binárka, nebo ten far soubor, spustím dep a za to dám název tasku, který chci pustit. To vlastně stačí. Většinou se tam ještě pak přidává, na jakou stage to chci deploynout, a pokud se bavíme o stage, tak většinou i tu revizi, což je nějaký commit hash, větev, něco takového. Tak to bylo k tomu, jak vlastně nastavit tu klientskou stranu toho deploye, to znamená, jak to nastavit v projektu, případně v CIčku a tak. Co se týče toho serveru, aby podporoval to, že se tam ten deploye připojí a něco tam bude provádět, tak vlastně stačí jenom tam mít uživatele. Může to být vytvořený uživatel speciálně pro ten deploy, anebo už nějaký existující, je to vlastně jedno. Na ty jeho uživatele jsou kladeny jenom dvě podmínky. Musí mít možnost se na ten server přihlásit bez hesla pomocí SSH klíče. To znamená, v tom svém domovském adresáři v souboru .ssh/ authorized keys mít nějaký public klíč, přes který se tam můžu autentizovat. A musí mít povolený zápis do nějakého adresáře, kam pak ten deploy bude probíhat. Tak, tady bych ještě od toho nástroje odbočil v rychlosti, pokud jste někdy continuous deployment nebo nějaký automatizovaný, poloautomatizovaný deploy nedělali, tak nějaký dva základní body, na co si dát pozor, tak jsou to úpravy databáze. Ten deployment vlastně probíhá v nějakých krocích a prakticky jsem se setkal jenom vždycky s tím, že nejdřív se aktualizovala databáze a pak až se třeba switchuje ten symlink na ten nový kód, což znamená, že krátkou dobu máte novou strukturu databáze, ale starý kód. Musíte na to myslet při vývoji, musíte si dát pozor, aby ty změny v databázi byly takové, že ten o jedna starší kód tam, o jednu verzi starší kód tam vždycky s tím bude umět taky pracovat. Jo? Většinou se to vysvětluje na přejmenování sloupce, kdy pokud chci v databázi přejmenovat nějaký sloupec, který se už normálně používá, tak bych to měl dělat tak, že v jedné nové verzi vlastně vytvořím ten sloupec nový, nechám tam ten původní, a ten kód, který tam tady s tou verzí deployinu, tak by měl umět pracovat, tak by měl zapisovat kód už jenom, zapisovat hodnoty už jenom do toho nového sloupce, ale zároveň pracovat i z řádky, kde ta hodnota potřebná je v tom starém sloupci. A až potom, co mi to běží na všech serverech, nebo tak, kde to takhle, který přistupou k jedné databázi, tak až potom pustím zase další verzi, která už migruje data z toho starého sloupce k novýmu, dřív než tam dostane ten kód, a ten kód už může pracovat pouze s tím novým, a ten starý sloupec se může pak třeba smazat. To se nějakým pak třetím jako deploymentem. Další věc, na co se já pozor, už jsem to zmiňoval před chvílí, jsou ty shared adresáře, není nic horšího, než když třeba generujete faktury a zapomenete adresář, kam se ukládají ty vygenerované faktury dát do definice toho, že to je ten shared adresář. Zase v ukázce vám ukážu, jak se ta definice vytváří. A pak párkrát deploynete, smažou se nějaký starý verze a s nima se vám smažou starý faktury, obrázky, něco. A ještě jedna maličkost taky. Je super se natknout, protože všechno teď už bude automatizovaný, bude to za mě dělat GitLab, nemusím vůbec jít na ten server kvůli deploy. Ale je dobrý si nezavřít nějaký zadní vrátka, když třeba někdo v GitLabu
vypne ten job uprostřed toho deploje, stává se to, může třeba spadnout ten CI server, kde vám to běží něco takového. Budete tam mít zamčený ten deploy, protože ten deploy si to automaticky zamyká, abyste nespustili dvakrát deploy na stejný prostředí. A budete to muset tam mít ručně smazat ten log soubor. Tak, to bylo dost povídání. Teď se přesuneme k praktické ukázce. Já jsem si tady vytvořil aplikaci hodně jednoduchou, jsou to nějaký dva sandbox projekty, Vyučková a Nete. Není úplně důležitý, co dělá, tady ta aplikace nedělá prakticky nic, má tam nějaký country, aby jsme si ukázali i přístup k databázi, takže má velmi jednoduchý API presenter, kde nás zajímají dva endpointy, jeden tady má counter, kolikrát se načetla stránka, pak je tady připravený do budoucna nějaký druhý counter, který teď momentálně vrací statickou hodnotu. Pro ty z vás, co neznají nějakou z doktrínu migrace, využívám tam to, protože to běžně používám, jsem na to zvyklý. Je to pro mě nějaký způsob, jak definovat v kódu strukturu databáze a jak ji měnit. Tak jenom pro ty z vás, co to neznáte, hodně ve zkratce to funguje tak, že tady mám adresář migrations, kam přibývají soubory, ve kterých jsou definovaný SQL příkazy, které se při tom deployi budou pouštět. A budou se mi spočítat databáze a tím upravovat tady v tom té ukázané strukturu, ale budou tam třeba přidávat, pak bude přidaný řádek s nějakým tím counterem. Tak, máme tady aplikaci, která je hotová, zatím vám ji nemůžu ukázat, protože není deploynutá. Zatím máme nasměrovaný jenom web server do toho adresáře, kde bude ten symlink current, respektive přímo na ten symlink. Tak pojďme si tam přidat teda tu pipeline, o který jsem mluvil. Já už to tady mám teda připravený, to znamená místo psaní kódu tady budu cherrypickovat a píšovat to. Aha. Pardon. Chybička se loudila. Já jsem si to na druhém počítači asi mezi tím upravil. Samolam, tak mluvte krátké zdržení. Tak. Dobrý. Super, už to funguje. Tak, co jsem tam teď udělal? Vložil jsem tam soubor GitLab CI a upravil jsem lehce config, k tomu se hned dostanu. Nejdřív si to ukážeme tady přímo na tom GitLabu. To je teď teda ten commit, který jsem pušnul, je tady ten 60.69, bla, bla, bla. Tím, že jsem tam vložil soubor .gitlab.ci.yaml, tak se mi tady spustila automaticky CI/CD pipeline. Ukážu vám ten soubor hned zápětí. Budu tady mluvit o těch stagech jobech, tak takhle to vypadá nějak trochu graficky. Stage jsem tam zatím dal dvě, instalaci závislostí a pak nějaký testování. Ještě jsem tam úplně nedával ten deploy. První je potřeba si ten projekt otestovat, vlastně i tu pipeline, že všechno funguje, probíhá, jak má. Ukážeme si ten soubor. Stage tady definuju tady. Ten GitLab CI pracuje hodně s Docker imagema, to znamená, tady říkám defaultně všechny joby, které nemají specifikovaný svůj vlastní image, tak spouštějí s imagem PHP 7.3. To se týká třeba tady toho jobu pro ty Composer závislosti. Co se spouští v těch jobech, jsou to tady jenom seznamy shellových příkazů, které se mají spouštět. Máme tady rozdělení do takzvaného before skriptu. Víceméně pouští se oboje, pouští se to nejdřív before script, pak script v tom pořadí, který mám zapsaný. Tady jsem to odděloval takhle pro ukázku, typicky to, co mám v before scriptu, tak bych normálně produkčně pak spíš měl v nějakém svém Docker imidži, aby se mi to zbytečně nezdržovalo tu pipeline při každém puši, tady to by tam mohlo být normálně už jakoby zapečený do toho image,
Jo, že tam instalují zip kvůli kompozoru, nainstaluju tam kompozor, který v tom PHP image defaultně není. A pak tady teda spouštím tohle. Mám tam VWAPku, takže se tam musím nainstalovat i závislosti toho JavaScriptu, toho NPMka, takže už mám tady k tomu YARN. Pak tady vlastně mám joby v té druhé stage, jo, to poznáte tady, že tady je vždycky napsaný, ve které stage se ten job má spouštět. Jo, takže si tam kontroluji si tam PHP stanem ten kód, ten JavaScript kód nějakým lintem z toho JARNu. Jak jsem mluvil o těch artefaktech, tak to je vlastně tady zadefinovaný tak, že jakmile mi proběhne ten job composer, tak se to, co je v adresáři vendor, celý ten adresář, si GitLab nahraje do nějakého svého úložiště a všechny joby v následujících stagech, pak po tom, co tam naklonuje ten kód z toho Gitu, tak tam zároveň skopíruje tady ten adresář vendor. Ten adresář vendor s tím pak bude pracovat, proto třeba tady už pro jobu pro PHP stan si ho neinstaluji znova, protože se mi neinstaloval přes kompouze v tom předchozím. A u toho ORM Validate, to mi tady trochu simuluje nějaký pak reální testy, ať už PHP, Unitu, hned testu nebo tak. Tady jsem si ty artefakty zadefinoval tak, že se mi nahrává jenom v případě, že ten job selže. A pak si můžu stáhnout přes ten GitLab v adresář log a tam se kouknu, co se vlastně stalo špatně. Jo, tak se koukneme, jestli už to proběhlo. Občas se to neaktualizuje samo, tak to musíme tady pomoct. Ano, už to proběhlo, všechno běží, je to super. Tak můžeme přistoupit k další fázi, a to je přidání deployeru. Co jsme tady v tom commitu přidali? Do GitLab CI jsme přidali nový job, kde se mi spouští ten deployer. Tady předtím v tom before scriptu si stahuju si ten file soubor, o kterém jsem mluvil, aby se mi to pouštělo. Nainstaluju tam SSHčko, aby se měl jak připojovat. A tady to je vlastně jediná výjimka, to možná ukážu, tady to možná bude vidět trochu větší, nevím, jestli vidíte dobře nebo ne. Tady to je jediná výjimka v tom, jak jsem říkal, že to, co je v before scriptu, bych si dával do těch imageů, aby se mi to tím nespomalovalo ten build. Tak tady je jedna výjimka vlastně, do SSH agenta já si dávám nějaký privátní SSH klíč, pomocí kterého se přihlašuje. Kde ho vezme? To je jednoduchý. Vezme ho tak, že já jsem si tady v GitLabu, vlastně v settings CICD, je sekce variables, kde já si můžu definovat ty proměnné, které se mi v těch jobech normálně v shellu objevují. No, když tady ukážu, co tam mám, tak tam mám nastavený base path pro ten deployer. Mám tam server, na který se má připojovat, URL produkce a nějaký privátní klíč, pomocí kterého se tam přihlašuje. Co se týče nastavení toho deployeru, tak na začátku nastavuju nějaký v uvozovkách nudné věci, jako je název aplikace, user, který to deployuje, repozitář, odkud se to má stáhnout, ten kód. Deploy path, to je cesta do toho adresáře. Používám vlastně ten base path, co jsem si nastavil v tom GitLabu. Definuju cestu, takže začíná to base pathem, pak je název projektu, pak je prostředí. To si můžete samozřejmě zvolit libovolně, proto to tady takhle mám nastavený. Není to nic, co by bylo zadrátovaný. Tady jsou ty shared files a shared directories, o kterých jsem mluvil. Vlastně tady si nastavuju, že logy mi mají zůstávat mezi deployema. Tady si nastavuju, že lokální config pro meta a nějaký env soubor, který využívá ta view aplikace, má zůstávat nezměněná skrz ty deploye. Ještě docela zajímavá je tady ta direktiva copydirs, ta mi vlastně říká, je to tam pro nějaké urychlení toho deploye potom, ta mi říká, že když vytvořím nový deployment, tak z toho starého si skopíruji tady ty adresáře
A on pak třeba znáte, že ho kompozer poprvé ho pustíte, tak kompozer instalace poprvé pustíte, tak si stahuje všechny ty knihovny, které používáte. Když ho pustíte podruhé, tak už jenom ty, co se změnily. Tak abych si to takhle urychlil, tak tady mám ten vendor z toho původního. Tady mám nastavení toho hosta, tady mám definovány ty kroky, které se teda dělají. Tady proběhnou nějaký ty nudný jako příprava té adresářové struktury, git clone podobně. Až se mi to začne buildit, build pro mě tady znamená, že se mi spustí composer install, yarn install, yarn build. Když je ten task definovaný takhle vícekrokově, tak na začátku musíte se ještě přepnout do toho adresáře, kam se to releaseuje, což se provede tady tím řádkem cd release path. Když je to ten jednoduchý příkaz, o kterém jsem mluvil, že jenom něco pustíte v shellu, tak tam to CDčko být nemusí, to se tam předává automaticky. Což je tady v případě teda databáze, tak deploy těch databázových migrací. Tak, já se kouknu zase, jestli už mi to prošlo, ta pipeline. Ještě ne, ještě prochází. Já teda, abych ušetřil čas, už se trochu blížíme ke konci, tak já vám rovnou řeknu, že teď to neprojde. Vlastně neprojde to proto, že ta databáze, takže tady mám vlastně ten config net aplikace a tady beru databázi, dřív tam byl ten můj lokální, nevím, localhost, root, podobně. Teď jsem si to přepsal z důvodu toho těch testů v CIčku na to, aby se to bralo z proměnných prostředí, ale já na tom serveru nemám. Jo? Takže já to potřebuji tím lokálním konfigem nějakým způsobem přepsat a ten lokální konfig tam nebyl. Já jsem tam měl, teď už tam teda bude tady ten adresář po sobota deploy vytvořený, tak se jmenuje ten projekt, ale předtím tam nebyl, takže jsem tam logicky neměl ani share a production. Ani share, ani config a už vůbec ne ten lokál neon. Takže já si ho tam musím teď ty hodnoty dát. Tak vám mi teda teď asi projde, protože já jsem to stihl dřív, než to k tomu došlo. Omlouvám se, normálně vám to ukázal, že to neprojde a že to tam fakt musíte dát ručo, ale trochu mě tlačí čas. Tady vlastně jsem si to předtím testoval, tak tady to bude vidět, tady když jsem pustil ten add deployer, tak poprvé se to bude tvářit vlastně takhle. Jo, tady hezky proběhlo všechno, update code, shared, build, clear pass, ale UDB to najednou fejnulo a tady mi to řeklo něco jako no such file or directory, protože se to snažilo, když to tam nemělo žádný host vyplněný, tak najít ten lokální socket soubor, přes který by se to k té databázi připojilo. Jo, ale teď už jsme vlastně v té fázi, kdy jsme si to všimli, přidali to tam, hezky se to deploynulo, tady byla dřív prázdná databáze, refreshnu, a mě to odhlásilo. Tak. Tak, teď už tam jsou vytvořený ty tabulky. Tady dřív ten web byl nedostupný, teďka tady máme peckovou webovou aplikaci. Jo, vidíte, že když to refreshu, tak se tady ten counter zvětšuje, je to poznat tady v té databázi. Tak, to je super. Tak máme vlastně deploy, máme vyhráno. Co vlastně dát s tím? Už je to super, už nemusím někam chodit, někam se přihlašovat, git pull, podobně, nic. Ale dá se to ještě vylepšit. Ten deployer kromě toho, že umí spouštět soubory, spouštět příkazy na tom cílovém serveru, tak tam umí i kopírovat soubory adresáře. Já tady teď cherrypicknu rychle úpravu databáze, koukám na čas, nemáme čas, tak tam rovnou cherrypicknu obojí. Přeskočím teda tu ukázku toho, že se vlastně tady přidá ta databázová migrace a normálně se spustí. Co vám ale ještě chci ukázat je, že ten deployer, kromě toho, že teda máte všechny ty source soubory v repozitáři a pak
těma Composer, Install, Yarnbuild a podobně tam něco vytváříte, tak vy si to můžete vytvořit na tom CI serveru. Teď jsem tady vlastně přidal stage build hned za testy, kterou když se kouknu, co v ní spouštím, tak pro tu vývapku, ten Yarnbuild, který jsem měl předtím pouštěný v rámci toho deploye, v tom buildu toho deployeru, tak já si tady spustím v rámci té pipeliny. Ten mi vlastně vezme ty source soubory toho JavaScriptu a hodí mi je do adresáře dist. Hodí mi teda zbuilděný do adresáře dist. A ten teda nastavím jako artefakty, aby pak ten další job, který bude ten deploy, tak aby tam měl dostupný ten adresář dist. A místo toho, abych vlastně si duplikoval třeba většinou ten build, pouštím mi v testech, abych si ověřil, že se mi ten build proběhne a že tam není nějaká chyba v něm nebo takhle, tak když už mi na tom celý server proběh, tak já ho tam můžu vlastně jenom jakoby uploadnout, že jo, nahrát. Vlastně to prostředí je stejný, protože já si tam ten Docker image udělám, že tam je stejný Linux, stejný verze, stejný Yarn, stejný tahátko a podobně. Jo. A já tady vlastně ten build jsem zrušil. Místo toho jsem tam nechal už jenom teda Composer, protože ty Yarnové věci jsem tam k tomu nepotřeboval. A přidal jsem tam místo toho buildu jsou tady deploy Composer, deploy view. A to, co už mám na disku na tom CI serveru, ten adresář dist, tak já ho tady přes upload jenom uploadnu na ten server do adresáře zase release.path/dist. K tomu, aby tady to fungovalo, tak jediné, co je potřeba, aby na tom serveru byl rsync, myslím, že i na tom CI, myslím, že jsem tady, jo, tady jsem kromě SSHčka doinstaloval, ještě musíte mít rsync prostě v tom prostředí, ze kterého to uploadujete, a mám takový dojem, že i tam, kam to uploadujete, nejsem s ním teď úplně 100% jistý. No, tak, tady koukám, nevím, podle mě to ještě na to. Tak, teď to bude nějakou dobu trvat, nechci to tím zdržovat, vlastně, až se to deployne, tak ta aplikace bude dál fungovat, i když jsme ten Yarn install Yarn build nepouštěli na tom serveru, a začne se pak inkrementovat tady ten counter. Nevím, co tam se do režie Honzy, asi už bychom měli přijít spíš na otázky, že jo? Než tady čekám, už to doběhne. Je to tak, můžeme zatím, než to doběhne, využít na ty otázky, a ono se nám to mezi tím dodeployuje. Tak první otázka, která tady je, jak řešíš ten konfigurační soubor, protože vlastně v mém, tady píše anonym, v mém případě config local neon, to je věc, co stále musím editovat přes zaple FTP nebo přímo přes SSH. Jasně, zatím to děláme taky tak, respektive ne přes FTP, ale přes SSH, nicméně kam se chci dostat, nebo ideální pro mě by bylo, mít vlastně v tom repozitáři, tady, kde je zaignorovaný vlastně, že jo, ten lokál neon, tak tam mít nějaký lokál neon třeba .dist nebo takhle, který mi bude ukazovat vlastně, co mám na tom daném prostředí mít za properties, a místo hodnot tam mít vyplněný třeba právě přes getenv nebo nějaký placeholder, a pak vlastně v rámci toho deploye na tom CIčku já si můžu ty hodnoty nahradit si je za hodnoty, které budou mít uložené v těch proměnných prostředí. Jo? Tady můžu mít buď to jednotlivě pojmenované ty proměnné, nebo jeden třeba JSON, který se mi pak do té aplikace dostane, nebo něco takového. Já si to replacenu v tom souboru na tom CIčku a pak přes ten app upload, kde jsem ukazoval, jak se tam dá uploadovat ten dist, tak si tam uploadnu třeba jenom tady ten config noun, pak bych ho, teda ten local noun. Pak bych ho samozřejmě neměl ale těch shared a měl bych ho vázaný k tomu deploymentu aktuálním. Jak to budeme řeknout, vlastně používáme to, že to taky editujeme ručně, nicméně děláme vždycky to, že z toho config local neon inkludujeme nějaký soubor, který už verzovaný je, takže tím se řeší zpětná kompatibilita. Prostě si tam nahodíme nějaký defaulty do souboru, prostě config.production.neon, a ono se to tam prostě vždycky propíše tím pádem. Jasně. Default máme, a pak až to nevyhovuje, tak prostě někdo SSH na server a změní to. Jo, určitě, jenom bych tady k tomu ještě doplnil, taky bych to asi rozdělil, něco měl normálně vezovaný, tam, kde nejsou ty secrety, ale samozřejmě v případě právě třeba údajů k databázi nebo tak, pokud by to mělo být bez připojování se na server, tak bych je spíš přesunul tady do těch variables, které nejsou prostě do světa vidět a nejsou v tom Gitu.
Felix se ptá, jaké balíčky jsou použité pro integraci doktrín do nete? Jestli jste... Jasně, používáme netrýne. To určitě rád slyší. Používáme skvělé netrýne balíčky, jak netrýn ORM, DVAL, tak právě i pro ty doktrín migrace můžu jenom doporučit. Předně kontribuj konzole, teda pak pro zkoušení těch příkazů. Felix, si napiš do komentářů, jestli už jsi spokojený. A poslední otázka od Anonyma, trošku off topic, ale jak jsi spokojený se Sublime Merch? Super, zaplatil jsem se ho dokonce, jak moc jsem byl spokojený. Já jsem dřív používal SourceTree od Atlassianu, který v té době žralo neuvěřitelně ramky, snad možná víc než Chrome, který teda taky nepoužívám z toho důvodu. A tak jsem přišel na to. On teda mezi tím ten soustý, který se docela zlepšil tady v tom, ale nemůžu si to vynachválit, dám command P, napíšu ten příkaz, který bych psal moje zagy, nabídne mi to tady vlastně ty přepínače možný, dám jenom enter a jo, to jsem tam nechtěl teď pustit na téma. A rovno se mi to spouští a dark mod, teda jenom placený, jeden z důvodů, proč jsem jim teda zaplatil. Je to trochu dražší, ale stojí to za to. Šetřit oči je potřeba. Díky moc. To je teďka v tuhle chvíli všechno.